Čus lidi, já jsem Martin Elmerstein a dneska vás vítám u dalšího videa a dneska bude fuzovací video a to kvůli tomu, že vám ukážu, jak fuzují tady ty burnit agony v Rainbowu. Oni se pak udělali Dark Metrovýho, takže musíte zkombinovat tady ty tři Rudolfy. Doufám, že to teďka bude fungovat. Teďka mi napadlo úplně něco jiného, takže jdeme zpátky zase do toho Christmas eventu. Tady. A musíme nakoupit ještě takový tři ty Rudolfy. Ale to bude samozřejmě rychlý, doufám teda. Samý elfové, já nepotřebuji elfy. Proč? No konečně je Rudolf. Vypadnu. Už máme jenom 3-4 pokusy. Jo, to super, už jenom jeden Rudolf, prosím, ne, prosím, ne, já už nemám žádný coiny, okay, jo, já jsem sad, ale to možná nevadí, jo, nevadí to, takže jdeme zpátky, já jsem se teďka uvědomila, že ještě máme dost těch blbostí. Půjdeme sem a zkombinujeme tady ty tři Rudolfy a teďka si ne, radši ještě zatím ještě taky, abyste věděli, co myslel Pando. Takže jo. Takže tady ty, tady to, prosím, ať mi to padne. Ne, prostě ty to nemůže padnout, prostě. A prostě, když zkombinujete ty tři Rudolfy, tak je taková šance, že vám padne tady ten Blue Red Agony. Takže rozhodně doporučuju, protože teďka mi to nešlo, protože z nějakého důvodu mi to prostě nejde. A já si musím dát ty ankony. Tety. Jak můžete vidět, tak mám zatím jenom 3, ale až je dám do Dark Metru, tak budu mít celý tým. Dále takový malý tým těch agony. Teda Blue Red Agony. Takže rozhodně doporučuju, je to taková malinkatá šance, ale rozhodně to funguje. Takže jo, pokud se vám dnešní tutoriál líbil, tak můžete zanechat like, odběr. My se blížíme ke 100 odběratelům. Nic, ahoj. We've been playing in Roblox. Since we were young and we can't stop, wow. If we tried to fight crime right now, I don't think that we could work it out. Out in the front lawn, thinking about the world and our small town. Could I let you fight?